Mezinárodní dějepisná soutěž, která se každoročně odehrává v Chebu, měla i letos nabitý program. Vyznačovala se i mimořádně těžkým zadáním pro studenty. Ti se poměřili v tématu nazvaném Od diktatury k diktatuře, vymezeném roky 1945 až 1948. V roce 1945 si všichni mysleli, že skončila jedna diktatura, tedy ta nacistická. Ale bohužel už v tom roce 1945 byly přítomny zárodky toho, že se může ujmout moci nová diktatura, tedy ta komunistická. Musím říct zcela objektivně, že tento ročník byl rozhodně jeden z nejtěžších. Protože jsme se koncentrovali pouze na 3 roky z naší historie, tudíž otázky šly velmi, velmi dopodrobna. Což znamená, že zvlášť v tomto ročníku výrazně z mého pohledu překračovali znalosti všech družstev, jak v krajských, tak v tomto finále znalosti středoškolského studenta. A musím říct zcela objektivně, že tito lidé, kteří absolvovali přípravu na soutěž, by si rozhodně zasloužili i nějaké zvýhodnění v tom, když pak třeba by příští rok se hlásili na vysoké školy humanitního typu. Z dubnových krajských kol, kterých se účastnilo 234 gymnázií, vzešlo 75 tříčlenných týmů z Čech i Slovenska. Ty se v Chebu museli vypořádat s porcí 150 otázek. I letos se mohli setkat s řadou osobností. Samozřejmě jsme velmi rádi, že na začátek i na závěr soutěže přijde paní ministryně školství. Tradičně se jezdí předseda senátu pan Milan Šek a pak jsem chtěl, nebo přál jsem si, aby sem přijeli i lidé, kteří se těší celonárodnímu respektu a úctě. Tak jsem rád, že moje pozvání přijali profesor Pirk, sportovní legenda Dominik Hašek a astrofyzik dr. Grigar. Akce má i zajímavost v podobě organizačního týmu. Ten tvoří studenti chebského gymnázia a jejich práci je potřeba ocenit. Hlavním sponzorem je město Cheb, které přispělo 100 000 korunami. Dohromady s ostatními sponzory se pak na akci vybralo 2 miliony 700 000 korun. Od více jak 450 sponzorů z obou zemí, takže ty ceny tomu odpovídají od kamer až po notebooky či tablety. Nejlepší školy získávají počítače pro sebe, takže já si myslím, že vítězové budou určitě spokojeni. Studentům poděkoval i známý novinář a spisovatel Stanislav Motl. Naděje prostě jste pro mě vy, který jste tady jako soutěžící, už to tu zaznělo, kdo se sem dostal, tak už je vítěz. Naděje jsou vaši profesoři, protože to, že tady jsou s váma, svědčí o tom, že dávají té práci nejenom svou povinnost, ale u sebe samého. A naděje jsou pro mě samozřejmě i organizátoři této úžasné soutěže v čele s panem doktorem Kočvarou a Miroslavem Stulákem. A jsem rád, že třeba pan Stulák byl alespoň oceněn v této zemi Karlovou univerzitou, když je třeba nějakým státním vyznamenáním. Takže chci vám poděkovat za ty vaše oči plné zájmu. Chci vám popřát, abyste žili dlouho, abyste žili zajímavý život plný zážitků, abyste žili pro radost vědění a aby ten život opravdu stál za to. A abyste si třeba uvědomili, že k tomu zajímavému životu vedou takové odrazové můstky, jak já říkám, a jedním z těch velkých odrazových můstků je právě tato soutěž. Prvenství si do valašských klobouků odvezli studenti Marek Hnaníček, Roman Lisák a Adela Pechancová. Na druhém místě se umístilo družstvo plzeňského gymnázia Opavská a jako třetí skončili studenti ze Slavičína. Úspěšné bylo letos i družstvo chebského gymnázia, které v těžké konkurenci vybojovalo 11. místo. Ceny vítězům předala osobně ministryně školství Kateřina Valachová a předseda Senátu parlamentu České republiky Milan Štěch.